Ahoj, vítám vás u mého videa, který budu ukazovat mé doplňky a lpsky. No, tak můžeme začít. Tak já jsem taky v té sbírce, ale moje plnička vám nebude ukazovat lpsky a doplňky k tomu, protože už se to nepamatuje, jo? Tak já jsem jako první. Jmenuji jsou Ťapka. No, pojmenovalo mě jako jedinýho, protože se to pamatuje a ostatní ne. Jako ostatní, další je tento medvěděk. Se mi líbí. Další tato chobotnička. Potom tato sovička. Tento ptáček z novější edice. Mně se moc nelíbí z té novější edice, protože mi to koupil Strejda. Tento pejsek. Vestík. Tato víla, už trochu stará. Tady má ožďobený křídílko, ale jinak hezká, ne? Další víla. To jsem nechala v pořádku. Tučňáček. Počkejte, možná vyhrabu i další, ale jenom možná. Když tak vám je ukážu později. No tak nic, tak jsem jen nevyhrabala tučňáček a byly k tomu ještě 2 tučňáčci, 3 ty pruty a 3 hrníčky a led. A led nevím, kde mám. Jako další je tento králíček. Potom kravík. Tohodle pečopa jsem si vytvořila. Nejde mu hýbat krkem, ale to je jedno. Tento třpitivý. Další papoušek. Ještě lepší. To jsem se už nevyrobila, to už je pravej. Tato malá kočička. Má něco v očičku, nevím, co to je. Tato žabička z novější edice, to mi taky koupil Strejda. Tento chlupatý pštros. Mám jenom jednoho chlupáče. Ostatní mám normální. Ještě jednoho chodícího. Tento chodící. Chodí sám, jak vidíte. Tady má tohle. To housenka. Další víla. Mám 4 víly dohromady, si myslím. Potom mám zase z novější edice. Zase mi to koupil Strejda. Všechny ty z novější edice mi koupil Strejda. Tento zase vestík. Tento pejsek, cocker spaniel. Tady to mám od barvy, která už nejde smít. Další tučňáček, jak jsem vám řekla. Tato ještěrka. Má něco s krkem, má ho rezavej. Tento kraček. Tato miniaturní pečop. Tento miniaturní pečop. Tenhle skoro můj první pečopák. Akorát, že nestojí. No, teďka jo. Zase baruška, co jsem si vyrobila sama.
tento mořský poník. Tato veverka. Tato želvička. Ahoj. Tento páv. Třpitivý. Tento mrož z limitované edice. Tato nádherná rybička. Hadík. Tato je štěrka zase v pytlíku zády. Tato nádherná beruška. Zase z limitované edice. Tato malá vílinka. Tomu vám ukážu pečopy, ale až je potom vyhrabu. Tady to je máma té miniatury, jak jsem vám říkala. Jo, tady ty miniatury, to je máma. Dále tu máme poslední vílu. No, ještě mám 2 víly, ale ne z takovýhle noční edice. Tygřík. Takhle vypadá vzadu. To je kočička, tygřík zbarvený. Třpitka. Kočňáček, už 3. poslední. Tento pečopák, který není pravý. Tato je štěrka, kluk. Tu třpitivou opičku nemám, tu jsem ztratila. Dradík. Beruška. Tento tuleň. Zase psíček. Kočička. Tato želvička. Tento pečpák. Veverka. Tento pejsek. Zase z limitované edice. Tento králík ne. Jak jsem vám říkala, víla. A další je tady. To jsou víly. A bylo k nim tato houpačka. Počkejte, tohle, to bylo na tom. Takhle, počkejte, já vám to jenom nandám, abyste to viděli, jak to vypadá. Tak. Tady, takhle, houpačka. A tu miniaturní vílu jsem vám ukazovala. Tento vozíček. Brýle. Ještě druhé brýle. Jsou tady. No a ještě by k tomu měla být, jo, už mám takováhle vílinka ještě malá. No, tato myčka, nepravá. Tohle, tato světluška. Tato žirafka, chybí ocas. Další světluška, mám kluka. Srnečka. Plameňák. Pejsek.
který mi nestojí. Co stojí? Mrcha jedna. Postýlka z My Little Pony, ale já ji používám pro pečopy. Pitíčko. Ty miniatury vám ukážu najednou. Mám docela hodně jídla, ale jenom docela. Možná máte víc. No, a to už jsou asi, nejsou. Tak tohle jsou všechny ty miniatury. Se prohlédněte. Potom jsem vám ještě zapomněla ukázat tohohle pečopáka. A potom ještě mám, trochu rozcuchanou Blight. Rozcuchanou, jak tam ležela. Skateboard, teď vám ukážu takové ty větší doplňky. A domeček nemám. Ale možná budu mít. To jsou ty větší doplňky. Potom ještě jsem vám zapomněla ukázat tu pizzu. No, tak to bude všechno. Já se s vámi loučím. Ahoj!